Dobrý den, vážení přátelé. Dobrý den. Sešli jsme se zase opět na tomto pro mě posvátném místě kamenného kruhu, který nám má připomenout to, co vlastně ve svém životě tady potřebujeme každodenně dělat. V kruhu života jsme chráněni. To znamená, že uzavíráme kruhy v každém okamžiku, kdy něco pochopíme, kdy něčemu porozumíme, kdy nám dají věci smysl, kdy vlastně nám dojdou určitý souvislosti a kdy jsme schopni udělat změnu. Tomu se říká vlastně zvyšování našeho vědomí a to budeme dělat stále, dokud budeme tady na zemi. Tenhle ten možná to budeme dělat i někde jinde, nejenom na zemi. Takže nastává čas teď právě, abychom zase uzavřeli kruhy, abychom ke konci roku uzavřeli kruh toho, co jsme tento rok prožili a co potřebujeme nějakým způsobem pochopit, uzavřít, abychom mohli jít dál. Jít dál je princip svatého grálu, který nám byl dán. A princip jít dál je vlastně myšlenka svatého grálu, kdy my za všech okolností vždy můžeme jít dál. A to je vlastně to, o čem to u každého z nás je. Tak dlouho jak nás bude bavit jít dál a uzavírat kruhy, tak tak dlouho budeme tady na zemi. A pak také půjdeme dál. Takže Nastává čas uvědomit si určité souvislosti, uzavřít a po spirále života se posouvat dál do dalších sfér našeho uvědomování si a do dalších sfér našeho života. Drazí přátelé, ráda bych vám při této příležitosti připomněla něco, co už jsem řekla mnohokrát a nejen já, ale i mnoho jiných lidí, kteří se zabývají. Životem tady na Zemi a sbírají moudrosti po celý svůj život. Um, nastává čas, kdy si musíme uvědomit svůj původ, přátelé. Musíme si uvědomit, že to, že jsme tady na Zemi, není prostě náhodou. A proto bych ráda se dotkla zase toho, co už jsem nedávno vlastně namluvila na takovém samostatném videu, kde, které se nazývá Mýtické volání. Mýtické volání je o tom, že velký duch vesmíru kdysi dávno svolal velké galaktické schromáždění a pozval všechny duše, aby se zúčastnili jedné velké, velké události tady na Zemi. Je to zázrak, který se tady má stát. Takže ráda bych vám připomněla, že tento text je vlastně z majského orákula který přeložil Václav Pelíšek, jmenuje se volání. A je nám tam připomínáno, že na Zemi se stane zázrak. A to je právě teď. A vy, drazí přátelé, kteří jste tady, tak tady nejste náhodou, protože vy jste se tenkrát rozhodli zúčastnit se dobrovolně tohoto velkého setkání na Zemi. Pravda, velký duch tenkrát řekl, že to nebude jednoduché, že budeme všichni zahaleni závojem zapomnění a všichni si budeme muset prostě vzpomenout. A také vyzval všechny duše, které se k tomuto experimentu na zemi přihlásili, aby si vzájemně v tom rozpomínání pomáhali. Takže to je právě teď ten čas, kdy si potřebujeme vzájemně pomáhat. Si, protože o ničem jiném to není. Vzpomenout si, on vlastně tenkrát řekl, že to nebude samozřejmě jednoduché, ale že dostaneme na cestu dary. A těmito dary můžeme nazvat zpěv, tanec, hudba, výtvarné umění, pohled z očí do očí. To všechno jsou nástroje, kterým si můžeme všichni vzpomenout na to naše dávné rozhodnutí, které jsme kdysi udělali, a můžeme dát dohromady všechny souvislosti. Um, drazí přátelé, také Velký Duch tenkrát připomínal, že všichni, co jsme tady, tak vlastně žijeme a dýcháme pro jedno srdce. Takže. Konecku hrání, konec stěžování si, protože jste si to prostě a jednoduše vybrali. Tenkrát jste se rozhodli, že se zúčastníte této velké události, která se právě teď koná na planetě Zemi. A to je právě ten velký zázrak, ta velká transformace, které jste součástí. No? A při té příležitosti víte, že já si povídám s různými světelnými bytostmi. Povídala jsem si s nimi vlastně od malička a vždycky jsem to měla moc ráda. A svět skrytý byl pro mě vždycky daleko důležitější než svět viditelný, protože svět viditelný je vlastně odrazem toho skrytého. A víte, že teď v současné době vlastně končí věk hmoty. To je vlastně ta transformace, o kterou jde a nastává věk světla. A ve věku světla záleží vlastně na každém z nás, na našem vlastním světle. No a tak jsem si zase popovídala s dalšími bytostmi, které za mnou přišly a podali mi poselství a vzkaz pro vás. Byli to naši předci z Malty. A tito předci se vynořili z moře. Jako nádherný bytosti, který nám teď chtějí zrovna něco říci. No a řekli mi, že nesmíme zhasnout, přátelé. Teď ne. Teď je ta doba, kdy každý z nás si musí udržet své vlastní světlo. A každý z vás víte, jak to vypadá, když svítíte. A každý z vás cítíte, jak to vypadá, když hasínáte. Takže o to se tady teď hraje. Je to náš úkol nést světlo. A protože, jak připomněli předci, temnota je nedostatek světla. A pokud nesvítíte, tak podporujete temnotu. A ten stav, kdy jsme to nezvládli a kdy jsme jednoduše zhasli, ten už tady byl mnohokrát. A teď je na čase, aby se to prostě už nestalo. E, taky říkali, že když zhasneme, tak jsme tady vlastně zbytečně. Takže je čas, přátelé, ne světlo. Svítit, svítit a svítit. A žít tak, abyste to vaše světlo mohli cítit, cítit, cítit. A o tom to je. No a ještě možná jedno poselství bych vám ráda předala. Ještě jsem si povídala s na nebe mistrem Malchizetkem, který, jak víte, je mistr zhmotňování. A ten nám vzkazuje následnou věc. Bylo to moc krásné setkání, protože jsem ho viděla, jak si hraje s takovou, s takovým trojuhelníčkem a pořád s ním takhle točil. A říkal, že vytváří realitu setkání. A že vlastně v našem světě. Teď je velmi důležité, abychom se setkávali za účelem tvorby nového světa. A to je nádherná zpráva, protože vlastně realita setkání, kterou on tímto vytvořil, tak vlastně způsobuje to, že vy jste třeba v nějaký situaci a máte úplně touhu nebo bytostnou potřebu někam jít, s někým se setkat nebo prostě něco udělat. A musíte to poslechnout a někdy se vám možná stane, že vlastně to nejde vůbec neposlechnout. Takže prostě musíte někomu zavolat, musíte se někam vydat, musíte se něčeho zúčastnit. A to je právě ono. To je ta realita toho, ty tvorby toho nového světa, která funguje samozřejmě o to více, když se víc lidí spojí se stejným záměrem. Častokrát se mi to stává, že teď se ozývají lidé na kurzy nebo na různá setkání, protože mi třeba říkají, já už jsem, já tě znám už roky, deset let, 15 let, 20 let, čtu knížky, všechny je mám, ale pořád jsem to odkládal, odkládal, ale teď cítím, že už prostě musím. Takže Týká se to samozřejmě všech ostatních lidí, kdy už máte prostě představu, že se s někým chcete setkat nebo, nebo se něčeho zúčastnit nebo někam se vydat nebo někoho navštívit a tak to poslechněte. Prostě to udělejte. Udělejme si, drazí přátelé, v našem světě, ve světě každého z nás pořádek, protože každý z nás jsme součástí tvorby tohoto nového světa a nastává čas, abychom na tom pracovali každý sám za sebe, protože nastává čas lásky. Vlastně láska je ta největší pohoná síla, která vlastně toto všechno žene dopředu. A láska je to, že žijeme v pravdě. Že žijeme vlastně, láska vychází z pravdy. A pokud není pravda, tak láska musí pracovat tak, aby pravda byla objevená a pak vlastně se mohlo projevit to, po čem my toužíme. Takže, drazí přátelé, to, co nás nejvíc v současné době bolí, je, znáte to všichni, na konci věku nezůstane nic skryto. Takže nebuďme zoufalí z toho, co se děje kolem nás, protože je to právě ta transformace, o které mluvil velký duch, protože vzniklo tady spousta nesmyslných věcí, spousta hmoty se vytvořilo, spousta lásky se ztratilo a spousta věcí se tak zvláštně pokroutilo, že už dávno, dávno nemají nic společného s božím řádem. A vše, co není v souladu s božím řádem, tak bude muset odejít. Prostě to se tak děje. Pokud se chceme dostat k lásce, tak musíme udělat pořádek. A teď je vlastně ten závěrečný úklid. Možná, že někdy jste z toho opravdu už unavený a možná máte pocit, že se toho děje kolem a že je to tak nesmyslný a tak šílený, ale to nevadí, přátelé. Jak říkají moji modří, to jsou taky moji kamarádi, moji strážci z dávných dob, a ti říkají, je to velký kino. Je to show. A pokud chcete chodit do kina, tak nezapomeňte, že platíte energií nové země. Takže přátelé, dávejte si pozor, čemu dáváte pozornost, čemu věnujete svůj čas. Je dobrý o tom vědět, co se děje kolem, ale není dobrý se do toho emocionálně pokládat a věnovat tomu víc pozornosti, než je nutné. My potřebujeme jinou pozornost, protože naše nejvyšší schopnost, přátelé, je tvůrce. Tvůrce svého vlastního života. A proto začněme tvořit. Tvořit znamená začít si vysnívat náš svět. To znamená vytvářet si představy. V každou chvíli, kdy jdete něco dělat, tak mít prostě. Vizi toho, jak si přejete, že to prožijete vysnívat si ten svět a představovat si ho. Protože ve chvíli, kdy si něco představujeme, tak vlastně jsme v přítomnosti, nejsme v minulosti ani v budoucnosti. Žijeme ten svět právě teď tady, a nacházíme se v hladině Alfa, která nám pomáhá tvořit a překonávat starý programy. Takže možná další, s kým bychom si mohli promluvit, je královna fantazie. Co vy na to? Protože královna Fantazie už nás varovala. Znáte nekonečný příběh. Pokud umře, tak náš svět už nebude dál fungovat. Takže sněte, vysnívejte si váš svět, představujte si ho a tvořte, protože nastává čas, kdy my, jako národ Slovanů a mm, národ, který vlastně má změnit tady tuto realitu na zemi, Máme v sobě najít tu svoji dávnou schopnost, jak dokážeme ovlivnit a vytvořit svět venku tím, že ho stvoříme uvnitř sebe samých. Takže, drazí přátelé, uklidte si ve vašem světě, opravte si vaše vztahy, udělejte všechno tak, aby na cokoliv se ve vašem životě podíváte, jste mohli říct ano, to jsem já. To je pravda, to je moje pravda toto jsem já. A pokud to uděláme všichni a budeme si vytvářet tu krásnou vizi toho našeho života v každý okamžik, tak se to stane. Já vám přeju ty nejkrásnější vize a hrajte si s tím. Je to nádherně strávený čas. Miluji vás, přátelé. Mějte se krásně a držte se. Nechť vaše světlo září.